u mého dalšího videa. Pro ten dojdu jsem si prostě připravil. Ukážu vám vízu. Nevěřil jsem tomu, ale když si to zpomalíte, když si to budete furt. Takže vízu bylo. Čeština. Za 3. Dějepis. Za 2. Občanská výchova. Ale co to mám? Český jazyk. 3. Anglický jazyk. 2. Dějepis. 3. Občanská výchova. 2. Zeměpis. 3. Matika. 2. Přírodopis. 3. Fyzika. 3. Hudební výchova. Výborný. 1. Výborná výchova. 2. Člověka práce. 1. Tělesná výchova. 1. Informatika. Chvalitelný. Myslím, že víza je dobrý za to, že, na to, že jsem v 7. třídě. Celá jsem 6. Jo, jak jsem uvedl ve videu seznámení. Není, mě 13, mě 12. Ano, a taky jsem ke mně přijel na mý židli dealer 69. Čus. Si dělá, že tu jsem ti to pomuchla. Tak dealer 69. Počkej. Zapluj. Tak dealer 69, jaký jsi měl vízo? 7 jedniček, 7 dvojek, ne. 7. třídě. Ty kecáš. Ten druhý vybrám to. Jo, a schování jsem měl 1. To je lucky, tam 8 jedniček. Vidíš toho broka? Ne, já ho nevidím. Easy business. Počkej, jo, já jdu za tam. Dobrý. Tak co, líbilo se vám snídaně u mého předchozího? Jo. Abyste viděli na Slavíka, budu zpívat na ledové krátky. Na jednou! Ne, tak nic lidičky. Pazderko, jak jsi mi uvedl před několika dílema. Nech ty bumbuny. Budí se tak kouří. Máš si to brát jednou nejde. Nikdy si jich bere 10 dětky. Ty jsi tam nějakou nasypat. Ty to je nuda. To je království, jo. Strong bond. Disney. Už to nesypal. Koukejte, co mi narostly mu břišní svaly. Co jí vidět? Je. Totálně není nic vidět. To zaostření na hlavu. Toto video bude za mě o posilování, tak dílejte se vzadem. Tady pan Dior 69 vám ukáže správný klik, Japonci. Tak nic tak podržte. Tak nic podržte, já vám ukážu porádní klik. A udělej klik a la vagina. To byl klik a la Exvander a teď bude klik a la vagina. Ne, já si zvednu. Vidíš to japonský kliky. Diamond. To jsou jakoby, že to jde ještě takhle a... Já nedávám na zem. Jde se až na zem, ale... Pak jsou kliky na jednu ruku. Na jednu. Fakt na jednu. Uděláš ten dřep na jedné noze? Jo, na jedné noze, kuky. To musíš jednou musíš dát před sebe, aby to bylo těžší. Počkej, na pravou. A teď prostě, kuky, vždycky na postavě přijdu,
po ránu, šoukni se, přijdu a dělám tohle. Udělá jeden a jde pryč. Sedna tady vere. Kámo, zkus dělat na zem. Co? Když jdeš na zem. Prvě. Ne, asi. Ale nesmíš sedět úplně na zemi. Jo, prostě každý ráno 10. Pak tady máš sklepky. To je prostě... Brachova postel moje je se Spider-Manem. Je, teďček. Koukej. Mně se to klouže, kámo. Máš se to klouže. Počuji, potřebujeme pocit. Hele, koukej. Koukej, tady si zaseknu nohy. To jsou pár zvuky. Nevím, kolik mám, 7. Ani jeden. 9. 10. Easy business. Teď si zadupe jako slon. A teď jde na řadu díle 69. Já nevím, tam je vidět, jak jsem to natáčel. Co? Tak nic, že 69 je sráb. Víš tomu odpaděk, je úplně prázdný, dneska jsem ho vynes. Fuj, kapesný. Kapesný. Vyjel se posilování, příští díl vám ukážu, jak jsem si udělal břišáky. Kdyby každý do komentářů bude tát, co to kecáš? Co to kecáš? Já nekecám, já budu mít dva pravdou břešáky. Poptáhneme fixu, abyste je viděli. Ještě najít. Tak mějte lidi zdar, myslím, že se pro toto video se s vámi můžu rozlučit. Mějte se krásně, skládejte básně. A mějte se čo. A díl 69 vám říká čus. Naschledanou. A já říkám zdar. Dílám, jak to prasklo. Těpero!